Za sebou si se dojedem. Tak to startuje někdo. 3, 2, 1, jedem! Jeď, pojď! Honem, Ali. Ali. Dobrý, to nedá. No, počkej. Vyhrál, zmořil za to. Dobře. A projedu. Počkej, jdu. Jak jsem ne? Ty máš výkonnější stroj asi. V Ameriku, ale. Nějakýho polského chcípáka. Ať ale dáme je proti sobě, ty se vykulej. Běh na kulej, jo, takhle se. Ne, já ho dám tobě, když chceš je proti sobě. Počkej. Tak Marťo. Jedem. To bude mela. Dej mu. Já se dívu na mě. Prosím tě, proč tam máš Veroniky fotky? Co? Proč tam máš Veroniky fotky? Tak. Jsou z Facebooku stažený. To potřebný. To jsem poznala, že jsi tohle nefotil. No ono to ani koukej, on to ani jako nejde dál. Co je to vlastně? Proč tam máš jí fotky? Mám Dám jí LPčko.